Jaký? Ten body, určitě to byl. Jaký body? To byl kdo? To křoví. Jo jo. Ale on už tady bylo na něj nahlášeno jednotou. A neviděl jsem, co to bylo. Tady přišel obrázek. Na něj nemá žádný důkaz, nikdo ani viděl, co to tam. Já bych potřeboval Miu, anebo Yuri. A jak si Mia? Jak si Mia? To je červená. Teď mi volal vysvět. Moje sestra umře to. Uvidí jsem tady. On ještě svítá za chvíli. Moje sestra umřela. Ale tady nedokážu mu pomoct. Prosím tě, co děláš? Vykaž si se na co, to nemá smysl. Moje sestra umřela. Já jí nedokázal pomoct. Vykaž si se, ale tak se dá žít i bez toho. Dá se žít i bez toho. Každý jsme někoho ztratili. Každý jsme někoho ztratili. Já jsem tady kůl. Dá se žít. Tak já jsem taky ztratil nejlepšího kamaráda. Vrť mi tě mu tu zbraně rychlo. Dobrý. Můžeš ho odpoutat. Já žiju v tomhle světě už tak dlouho, přišel jsem o tolik kámošů, to přejde, věř mi. Tehdy jsme o někoho přišli, já jsem nedávno přišel od svého nejlepšího kamaráda, který mi pomáhal, byl mým bratrem a taky jsem o něj přišel, taky jsem se prostě dostal. Já nemůžu. Omlouvám. Spoutejte ho někdo, spoutejte ho. Ty vole, zás. Vydrž to. No. Prečo ste mu nevzali ten nôž? Chudák, měl to těžký, hoď. Ach jaj. Je po něm. Já si myslím, že pro dnešní noc už tí krve bylo snad dost, ne? Měli bychom ho zakopat. Přesně. Třetí člověk se mrtev. Já si myslím, že jsem měl trošku pohřívat tu nějaký, ne? Dobré, myslím, že svítá, takže je to tu zase bezpečnější. To prdele, už jsem zhůr dva dny.